Český, chlapecký, žbol, je dobré. Na začátku našeho čtvrtého videoblogu trochu potěšíme naše chuťové buňky. Radek preferuje zeleninu se spoustou dressingu. A co si dal Mikuláš? No, tak tohle vypadá na nějakou plněnou bramboru. A co nerozhodný Jakub? Já si vůbec nevím rady. Proč u toho nemůžu napsat, co je gluten free? Jídlo v Kanadě zkrátka často připomínalo hody. Tak už jsme zase u jídla, ale slíbili jsme vám, že se vám ohlásíme z nějaké z těch podopádů. Tak jdem. Tak pohni se, dělej! A na Niagarách mají růžový košet. Takhle vypadá Niagara z vrchu. A takhle vypadá Niagara ze spodu. A vypadá to hodně růstě. Záběry do pořadu Q natáčel slavný kanadský kameraman na jednokolce. Hospital today. We're so thrilled that you're here, and I know that some of the children know that you're going to be here as well, and the staff members. So thank you very, very much. Roll the engine, you touch Carol.
Náš kanadský videoblog je u konce. Je toho spousta, co bychom vám ještě chtěli ukázat. Třeba některý z 20 kanadských celovečerních koncertů, workshopů a vystoupení pro studenty hudebních škol a univerzit. Třeba naše kanadské uvádění v angličtině. Na co dnes byl čas nyní, vám určitě ukážeme u dalších pokračování ze Spojených států amerických v únoru roku 2012. Záběr z gruzínského letiště a nádherným ohňostrojem k našemu příjezdu do Hradce Králové se s vámi loučíme. Naschledanou. A pokud jste vydrželi až sem, máme pro vás ještě takový malý bonus. Thank you.